Dneska máme pondělí a náš týden začínáme snídaní, jak jinak, tentokrát svým. Ahoj! Tak dobrou chuť, holky! Dobrou chuť! Tak naposledy jsme se viděli u snídaně a teďka už je něco kolem 6. odpoledne a my se akorát připravujeme, nebo teda takhle. Kuba je na cestě z práce a měl by tady být každou vteřinu a potom už vyrazíme k O2 aréně, kde je dneska koncert Imagine Dragons, na který se neuvěřitelně těšíme, protože jsme na nich byli v létě na Colors a bylo to úplně úžasný. Takže já věřím, že to bude skvělý i dneska. Ráno, dneska máme úterý a já jsem si dneska dala záležet se snídaní, tak jsem si říkala, že vám ji i natočím a udělala jsem si avokádový toast s rajčetem a vajíčkem. Tak já si to jdu sníst. Krásné ráno, já začínám snídaní, tentokrát jsem si udělala míchaný vajíčka a u toho poslouchám Imagine Dragons, protože včerejší koncert byl úplně úžasný. Kde se do toho jdu vrhnout? No a teďka jsem si říkala, že vlastně jak teďka natáčíme tyhle ty týdenní vlogy, tak se často stane, že říkáme třeba, že jdeme jako pracovat, nebo že pracujeme, teď jsme pracovali a tak, ale nikdy moc nespecifikujeme, co vlastně jako děláme a může to být trošičku zavádějící, nebo myslím si, že prostě pro vás třeba není úplně jednoduchý představit si, co to vlastně všechno je a co teda děláme. Většinou teda součástí naší práce je samozřejmě natáčení videí, psaní článků, střih a tak, to zabere spoustu času. To si myslím, že může klidně plnohodnotně zabrat 2 dny v týdnu, ještě teďka, když vlastně vydáváme 2 videa týdně. No a potom, co třeba teda ještě děláme, tak zrovna dneska já se snažím připravit všechny potřebné věci na YouTubering, protože na YouTuberingu nejenom, že si budete moct v naší zóně navlíkat korálky, ale, což už jsme teda s váma sdíleli, ale budeme tam i prodávat náš merchandise, který my si vlastně celý zařizujeme sami. Nejsme pod žádnou nějakou velkou firmou nebo velkým e-shopem, který by to dělal za nás, ale děláme to sami. Tím pádem i tohle všechno je na nás. Takže já jsem si dávala takový seznam všeho, co musím sehnat a zařídit, jako jsou třeba papírové tašky, ve kterých si odnesete nákup, nebo kartičky, které dostanete k nákupu. To, aby jsme měli dostatek zboží, to, aby jsme měli brigádnici, která tam bude vám to prodávat, protože my na to bohužel osobně čas mít nebudeme. No a teďka řeším třeba EET, jestli ho musíme mít, jak ho budeme mít. Takže to je v podstatě na celý den vyřizování. Takže já se do toho jdu pustit a dám vám potom zase vědět, co třeba jinýho ještě dělám. Teda pokud vás to vůbec vlastně zajímá, klidně mi napište do komentářů, jestli chcete vlastně i takovýhle podrobnější pohled do našich životů pracovních. Dneska jsem naposledy natáčela snídani a to proto, že potom už jsem celý den jenom seděla na tomhletom mým místečku u počítače a stříhala jsem vlog, který vyšel minulou středu, když vy se teďka koukáte na tohle video. A ještě jsem vám chtěla ukázat jednu věc a to, možná jste si všimli, že jsem od posledního vlogu trošku posedlá sázením a hledám cokoliv, co bych mohla zasadit. A tak jsem dneska zasadila avokádo. Jsem zvědavá, co z toho bude. Víceméně jsem si hledala návody na internetu, jak na to. A vzniklo z toho to, že tu pecku máte oloupat a takhle ponořit do vody. Tak uvidíme. Taky vás budu updateovat. Zatím v mých květináčcích a truhlíčkách nic nevyrostlo, takže uvidíme třeba koncem týdne. Už tam něco bude.
tak jsem teďka strávila pár hodin tím, že jsem se snažila porozumět tomu EETčku, zjistit co a jak. Pak jsem vyběhla bez oběda dojít na finanční úřad, abych se k tomu zaregistrovala. Zkontrolovala jsem si, že do 15:30 mají otevřeno, což je asi tak za hodinu, ale už mě nenapadlo kouknout se, jestli třeba se to nemění i s konkrétníma odděleníma, jako třeba oddělení registrace, který má jenom 2 dny v týdnu, takže super. A zkusím to zítra teda. Krásné ráno, dneska jsem vstala brzo a šla jsem na ten finančák. Nikdo tam nebyl, u okýnka byla hrozně milá paní, takže všechno zase v pohodě. Moje nechuť k úřadům už je zase ty tam. A teďka vyrážím do Hubu potkat se s Luckou a s Evčou a budeme pracovat. Tak jsme v Hubu a dneska naší náplní práce je seřadit všechny články, co na blogu máme, do přehledných kategorií, aby vy jste byli potom schopni je dohledat. Takže to jdeme dělat teď, hnedka, jak si sníme salát. Máme na blogu publikovaných 1839 článků. Tak to máme co dělat, máme tady Evču, aby nám s tím pomohla. Tak o pár hodin a asi 400 zeditovaných článků později už končíme naší práci a jdeme ještě na náplavku vyfotit a natočit pár záběrů do videa, který bude tuhle sobotu. A bude to o tom, jak vlastně vyfotit lepší fotku, takže pár tipů na to, co dělat, aby vaše fotky vypadaly co nejlíp. Ale když koukáte na tohle video, tak to video online, už je zase online. Klasika, prostě týdenní vlog je vždycky posunutý. Ideální čas na focení je, když je slunce nízko na obloze, a to je hlavně ráno anebo podvečer. V tu chvíli je hezky rozptýlené a je i možné fotit v protisvětle, což je... Já jsem dorazila domů a udělala jsem si takovou rychlovku, jenom pečený batáty, moje asi úplně nejoblíbenější jídlo, když si vařím jenom sama pro sebe zrovna. A dám si k tomu humus. Takže už se na to hrozně těším, protože mám docela hlad. A u toho se jdu už rovnou podívat na dnešní záběry a fotky, co jsme vyfotili, protože se začínám trošičku bát toho, že to video na sobotu nebude zas tak jednoduchý na sestříhání, protože to vlastně budou tipy na to, jak fotit, ale budou to propojený vlastně videa i fotky, chtěla bych to udělat nějak hezky graficky, trošičku si s tím vyhrát a zítra na to asi nebudu mít úplně čas a v pátek si taky úplně nejsem jistá, jestli tomu budu moc věnovat celý den a bojím se, že to fakt celý den zabere, no tak uvidíme. Takže si už jdu připravit vlastně ty materiály a hlavně si napsat voiceover, vlastně takový ten hlas, který bude provázet celým tím videem, tak si napsat, co bude říkat, protože si myslím, že od toho se ještě může odvíjet to, jaký ještě třeba další záběry bychom potřebovali. Takže se na to dovrhnout a no, u toho se najíst. Já jsem dorazila domů, Kuba tady vaří a k tomu si úplně vzorně pouští náš vlog, takže já jsem vešla do dveří a slyším naše hlasy. A něco vám musím ukázat. Podívejte se, hrášky už vylejzaj. To je hezký. A tady taky. Super, to mám radost. A dneska večer na balkóně. Tak dobrou chuť. S kytičkama. Jedna už je tady smutná trošku. No. Tak dobrou chuť. Vyrazili jsme do Urban Luxu na představení nových kolekcí a takový blogerský event. A pokud neznáte Urban Lux, tak ty mají ty nejlepší, nejbarevnější a nejvtipnější značky. Jako je třeba Happy Socks. A počkejte, podívejte se na tohle. Jo. Kytering je perfektní, bageta v ponožce. Tak co to bude, Luci? To bude květina v kroužce. Aha, tak to je originální. Já myslela, že tomu dáš nějaký název. Já jsem přemýšlela, nic mě nenapadlo. No krásný. Jsi šikovná. Tak Lucka nakonec dostala ještě druhou. Abych je pak mohla nosit. Aby s tím pak nezůstala jenom jedna bota. Tak paráda. Zašli jsme se teďka na zubní hygienu tady k Simče, kterou možná znáte jako Zdeničku dentální hygienistky a my ji hrozně obdivujeme za to, jak se snaží, aby veřejnost víc dbala o své zoubky. Tak Luci, taky je to dneska na tobě. Simča má na svých kanálech skvělá instruktážní videa o péči o zuby, tak se koukněte. Teď je na řadě Nikča.
A i když to takhle vypadá možná strašidelně, není zubní hygiena ani bolestivá, ani nějak nepříjemná. Díky, tak už máš čistý zuby. Já taky a děkujeme Simče a máme na ní ještě jeden dotaz. Simčo, jaká je nejčastější chyba při péči o zuby? Tak se nepoužívají mezizubní kartáčky, to je největší chyba, díky který o ty zuby přijdete. Takže slyšíte to, bacha na to, mezizubní kartáčky a sledujte Simču. Tak jsme se vrátili od Simči, kluce domů, už mi ukázala všechny řetkvičky a všechny hrášky a ano, už jí to raší, můžu to potvrdit, není to fake. A teďka jsme ještě natáčeli další záběry do našeho videa o focení, takže doufáme, že se vám bude líbit, protože ho natáčíme už asi 2 dny v kuse. Ale bylo to super, já jsem se teďka hodně rozmluvila, koukám, protože jsem, právě jsme natáčeli úvod a závěr a já jsem nejdřív 10 minut se zkoušela rozmluvit a pak jsem to dala až na úplně poslední pokus, asi ve 12. minutě. Ale teďka bych klidně mluvila docela dlouho, což je vlastně dobře, protože teďka za tak asi půl hodinu budeme dělat live stream, takže to vlastně není vůbec špatný se takhle 10 minut rozmlouvat a potom udělat live stream. Já už doporučuji. Se teď nedostanu ke slovu. Ne, Lucka, ale já to takhle vezmu a ty tam ani být nemusíš. Dneska máme pátek a já jsem zase ve svém starém pokoji, protože náš starý pokoj se proměnil ve sklad merče a dneska jsme byli s Kubou ještě vyzvednout 2 překvapení, který odhalíme na pražském youtuberingu. A já jsem to ještě neviděla, takže já se jdu teďka podívat a jsem hrozně zvědavá, jestli to vypadá tak, jak jsme si představovali. Tak je to úplně nádherný, je to úplně přesně takový, jaký jsme si to představovali. A já se fakt nemůžu dočkat, až vám ukážeme, co to je. A můžu vám dát takovou malou nápovědu, že je to letní věc. A je to fakt hezký. A teďka mi Kuba ještě pomáhá zabalit náš další merch a ten potom poputuje do Zetka, kde vy si ho můžete taky koupit. Jestli budete mít třeba cestu kolem, tak se tam můžete někdy mrknout. Jsou tu naše mikiny, naše trička, placky, sešity, vaky, všechno, takže kdybyste scháněli náš merch a chtěli si ho třeba i vyzkoušet sami, tak můžete zajít do Zetka v Praze v Kotvě a najdete ho tady. Tak já jsem doma a teďka koukám, že mám úplně narubit tričko. Nevadí, jsem doma a i když bych mnohem radši seděla někde na dece venku, protože je asi 25 stupňů, tak se jdu vrhnout na střih videa, abyste ho měli zítra samozřejmě ready a mohli se na něj podívat, takže jdu na to. Já jsem dorazila domů, udělala jsem úplně obří nákup, protože dneska budu mít vařící a pečící odpoledne. Chci udělat křídla podle Kačí z její kuchařky, potom chci udělat vývar a potom budu dělat mrkvovej dort a nějaký cupcakey nebo muffiny na zítřejší workshop fotografování, protože většinou nám dělá občerstvení naše mamka, ale tentokrát jsou s taťkou na dovolený, takže si to vezmu na sebe já a vyzkouším podle jejího receptu mrkvovej dort. Tak jsem na to zvědavá a doufám, že to bude zítra lidem chutnat. A kdyby vás zajímalo, jak to jde s naší zahrádkou, tak tohle bude bazalka. Přijde mi, že tady občas vidím, že už se tam začíná něco dít, ale zatím teda nic moc. Tady dole bude máta, tam teda vůbec nic moc, ale za to tady. Tady už máme řetkvičky a hrášek. Teď tady v tom máchám popruh od foťáku. Tak tomu se daří. A podívejte se tady v tom truhlíku. Jsem to možná trochu přehnala a dala jsem jich tam docela dost, tak snad se úplně nepoperou. Ale tohle to budou hrášky. A teď jdu teda na nejlepší kuřecí křídla. Podle Kačí. Vývar se mi vaří, křídla už mám hotový a dokonce už jsem si tady i porcičku nandala, takže já jedu ochutnat. A potřebuji ještě vyřídit nějaký maily, obepsat holky, které se nám přihlásily, že nám budou pomáhat na youtuberingu. No a potom už se vrhnu na to pečení.
Základem úspěchu je rozhodně mít co největší bordel na pracovní ploše. Tady jsem se snažila si připravit všechno, co budu potřebovat. A začala jsem s tím, že jsem oddělila žloutky od bílku. Naštěstí se mi to podařilo, tak jdeme dál. Tak nastrouhat 8 mrkví, to byl teda docela záhul a teďka mám mrkev úplně všude. Tak já to jdu uklidit a jdu pokračovat. Jsem se úplně zapotila u toho. Už se blížím ke konci, část těsta už je hotová, teďka už tam jenom přidám vyšlehaný bílky a naliju to do formy vysypaný kokosem a dám to péct. A můj druhý pokus dneska jsou tyhle ty malý malinový brownie. Tak já doufám, že se to v té troubě úplně nerozplizne, protože ty košíčky nejsou moc pevný. Ale snad ne. A když jo, tak nevím, co budu dělat. Tak já mám pro dnešek hotovo. Takhle vypadají ty brownies a takhle teda dopad ten dort. Nevím akorát, co se stalo, protože je hrozně nízký a vůbec nenakynul. Mamka ho měla tak jednou tak vysoký ještě a pak ho rozpůlila a dovnitř dala ještě polevu. Ale já to asi úplně riskovat nebudu, protože si myslím, že by se rozpadl. Takže dám tu polevu nahoru a budu doufat, že bude dobrý. Co se dá dělat? No, první pokus asi úplně nevyšel. Tak je asi o 5 hodin později, já mám na sobě pořád tričko na ruby, obráceně, a teďka jsem právě dostříhala video, takže mám docela radost a doufám, že se vám bude líbit, vždycky takový trošičku, jsem stala taková nervózní, když dostříhám takhle video a vlastně nevím ještě, jaký budou vaše reakce, tak jo, tak já jdu taky dělat něco jiného, asi se nějak najíst, něco uvařit nebo tak. Dobré ráno, Niky. My už jsme v K10, už je to tady připravený a čekáme na první účastníky, nebo spíš na všechny účastníky, ale pořád ještě čekáme na toho prvního, na náš workshop fotografování dneska. A podívejte se ještě, jak je dneska krásně, takže my máme radost, že konečně využijeme i tuhle terasku na focení. První účastnice! Jsi první! Ahoj! Dobrá zpráva je, že jídlo všem chutnalo a stejně dobře jsme si i společně užili workshop, na kterém jsme učili focení. V neděli jsme ho opakovali i v Brně, ale to už jsme do vlogu neduplikovali. Dneska už máme pondělí a náš víkend byl pro mě docela náročný. Měli jsme dva workshopy, v sobotu vlastně v Praze, v neděli v Brně. A musím říct, že to bylo fakt náročný v tom, že člověk opravdu je takový jako psychicky vytížený, že se snaží furt dávat pozor, furt pomáhat lidem, aby prostě na tom workshopu všechno chápali a tak. A potom vlastně, když to skončí, tak je úplně vyštěvený energeticky. Ale ještě jednu věc jsme o víkendu stihli, kterou jsem vám zatím neukázala. A ještě než ten vlog skončí, tak se vám ji chtěla ukázat. A je to zahrádka. Tady to je sice už trošičku chcíplá kytička, ale tady ty jsou všechny nový a myslím si, že se o ně dokážu snad dobře postarat, že nebudou už tak chcíplí. Tady máme ještě jednu a tady další kytičky a bylinky. A i grill, takže já se strašně těším na naši balkónovou sezónu. A musíme akorát vymyslet, jak to uděláme, aby tyhle ty truhlíky držely na tom balkóně jinak, než když tam vlastně není tohle ta šprušle. Tak to uvidíme. A nebo je případně necháme jenom takhle na zemi, to taky není špatný. A teďka jdu nakoupit suroviny na chili con carne. Ano, teprve teďka ho budu vařit, asi tak týden a půl potom, co jsem vám ho ukazovala ve vlogu, že ho chci uvařit, ale prostě se stalo, že jsme nějak nebyli skoro vůbec doma a vůbec jsme doma nevařili a nebyl na to čas, takže dneska přišel ten správný den a já si jdu na to teďka nakoupit všechny ty suroviny. Pokud nevíte, o jakém receptu to vlastně mluvím, tak je to tenhle recept na chili con carne od Kačí, My Cooking Dairy, a právě v tom jednom vlogu jsem vám představovala její kuchařku, kterou si vydala úplně sama a je hrozně krásná.
A jdeme na to. Tady už mám nakrájený některé suroviny, tady už se mi restuje cibulka s mrkví. No a jsem fakt zvědavá, protože se mi dvě ingredience nepodařilo sehnat, a to římský kmín a čerstvou čili papričku. Mám tady teda sušenou čili papričku, ale římský kmín nemám, takže ten asi vynechám a budu doufat, že to nikdo nepozná, dokud se nepodívá na tenhle vlog teda. Tak směs už se vaří, přidala jsem tam teda ještě hovězí maso a všechno prostě podle receptu. A nechám to teďka 50 minut vařit, potom přidám ještě fazolky, čokoládu a potom ještě 10 minut dovařit. No a snad to vyjde. Tada! Vypadá to krásně a i to teda skvěle chutná. Ale já teďka musím pryč a dáme si to až večer k večeři. Vůbec se mi nechce, protože jsem se vlastně nestihla ani jako naobědvat. Takže když tady mám takhle vonavý výborný jídlo, tak úplně s těžkým srdcem odcházím. Tak na večeři nakonec přišla i Pierrova rodina a všem chutnalo, takže můžu doporučit recept od Kačí. Myslím si, že se mi to docela povedlo a všichni ostatní mi to pochválili, i když jsem si o to trošičku řekla. Takže doufám, že jim reálně chutnalo, ale snad jo. Tak jo, tak já tady ukončím tenhle ten vlog, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.